Škola je velký dům, který nepřeje stům. Tam se smíš jenom hlásit, číst a psát. Jak to žádá školní řád, žáci trápí se tím. Stovky předlouhých dní, pak je poslední krátký školní den. Třída jása, pojďte ven. Pojďte se zbláznit štěstím a z lásky, řekne si třída málem dospělá. Pojďte se zbláznit štěstím a z lásky a dělat, co se správně nedělá. Pojďte se zbláznit, pojďte si zpívat, anebo válčit velkou zmrzlinou. V podchodu tančit, vetru se líbat, snad nám to aspoň jednou prominou. Pojďte se zbláznit štěstím a z